Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa, tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Maminka pracuje. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Sláva! Teď jsem na řadě já. Co se to tam pro pánička děje? No, jak vidím, počítač už zase funguje. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.